Když se bavíme o bezdrátových technologiích, víceméně bez výjimky se setkáváme s rychlostmi, které jsou udávané mnohem vejš než na to, co je reálně dosažitelný. Asus s technologií Wi-Fi 6 tvrdí, že se můžete dostat až teoreticky na 5700 megabit za vteřinu, což je v celkovém součtu víc, než co dokážete poslat kabelovým připojením všech těch portů, který router nabízí dohromady. Já nebudu chodit kolem horký kaše, dokázal jsem se v maximu dostat na zhruba 600 megabit u jednoho zařízení, na což se ale rozhodně stále neopovažuju prskat. Celý video samozřejmě vzniklo ve spolupráci s Asusem a vzhledem k tomu, že já nejsem certifikovaný síťař, asi nemá smysl zabíhat do moc velkých detailů. Já vlastně chci jenom zkusit, jak moc to je nebo není reálně aplikovatelný. Tento pořad narušujeme důležitým sdělením. Počítač mi ukazuje, že máte nabušený herní dělo a stejně na něm jenom sledujete Netflix, protože nemáte co hrát. Tento problém řeší Humble Choice. Už od 13 eur můžete mít takovou hromadu her, že je ani nebudete stíhat hrát. A jsou tam dokonce i docela nový pecky. Je jich tam opravdu tolik, že já už vlastně ani nevím, co dneska letí a co ne. Chcete to zažít taky? Odkaz dole. Teďka. Kup to. Ve zkratce jediná dlouhodobě datově náročná činnost, která není stahování a napadá mě, je střih videa. Čtyřkáčko v H264, ve který točíme, teče na zhruba 150 megabitech za vteřinu a potřebuje už i nějaký hardware, který to zvládne. To znamená notebook připravený na střih a kvalitní vysílač síťového pokrytí. Wi-Fi zastává AX86U, který jsem si specificky vybral kvůli 2,5 gigabitovému portu, ačkoliv teda jenom jednomu, a obecně lepšímu pokrytí v porovnání s tou šlubkou, co dodává Vodafone, poskytovatel připojení, od kterého jsem odešel a mám ten pocit, že už se k němu dobrovolně nikdy nevrátím. A to je vlastně taky důvod, proč tohle řeším v první řadě. Notebook jsme zápůjčkou dostali TAF F17, vybavený 8-jádrovou i7 a RTX-kou 3060. Není to vyloženě střihový notebook, ale prostě to zvládne. Stejně jako hry. Co je ale důležitý, je jeho výbava Wi-Fi 6. Je fakt, že využít nejnovějšího a nejlepšího standardu 6E nebude moc, ale k demonstraci to dostačí, už jenom kvůli tomu, že sám router 6Ečkem bohužel nedisponuje. Plný podpory by dokázal využít Zenfone 8, můj daily driver, ale k tomu se dostaneme později. My se jdeme podívat na to, jak si síť poradí s tím, když na ní budu připojený notebookem a budu z ní tahat videa pro střih. Z technických důvodů tady v tuhle chvíli nemáme TAF F17, nemám čas na to, abych to řešil, takže jsem rychle vytáhnul svoje Aero, který je Wi-Fi 6 vybavený taky. A když se dobře podíváte, nemám připojený ani jeden kabel. To znamená, že ani k příslušenství, který teďka používám, jako zrovna tyhle bezdrátový goučka, anebo případně tahle bezdrátová myš Keras Wireless, anebo tahle bezdrátová Falconka, jediný, co k tomu je reálně připojený, je nabíječka, abychom nepřišli o napájení. Jinak všechno jede bezdrátově. Teďka, když se mi generujou píky, tak se dostáváme na Wi-Fi, na 500 megabit za vteřinu. To je hodně hustý, z mýho úhlu pohledu minimálně. Playback je plynulej, na plný čtyřkáčkový rozlišení. Hoho! Tohle je mimochodem ikonický moment. Myslím si, že Flow Z13 taky shodou okolností od Asusu byste rozhodně měli vidět. Vlastnosti toho klipu a je vidět, že to je na té nasce, že to vůbec není uložený lokálně na tomhletom notebooku. OK! 200, 400, 500 megabit, to je super! Já nemám slov, jakože vlastně nějakým způsobem to funguje, což by prostě z mýho úhlu pohledu nemělo. Půl gigabit, ty vole, přes bezdrát, to snad nemyslím vážně, no nic. OK, pravda. Není to důvod, abych okamžitě odřezal všechny kabely a co já vím, co dalšího. Nicméně to je nějak použitelný, což už samo o sobě je vlastně závěr, který bych čekal tak někde v laboratorních podmínkách nebo s vybavením třeba NASA a ne u sebe v rádoby improvizovaném studiu. Je pravda, že každý normální router je svižnej, ne jako to ořezávátko, co mi půjčili u bývalého poskytovatele. Ten záznam, co sledujete, je prosím pěkně v reálném čase, kdy čekám na každou položku pokliknutí dobrých 5 vteřin. V porovnání s tím, jakýkoliv moderní router vybavený nesprasaným firmwarem funguje takhle svižně.
Navíc funkce konkrétně tohodle drobka, co Asus poskytnul, jsou hrozně super. Jako poslední mi zachránila zadek možnost zamezení přístupu k internetu pro konkrétní zařízení. Ha, výborná věc proti prokrastinaci. A nějak si vlastně nemůžu pomoct, ale na to, že to je rádoby hloupej router, jsem z něj udělal docela výkonnýho pomocníka, za což jsem fakt vděčnej. Proč bych ale něco takového vůbec chtěl dělat v první řadě? No, je to přiblblej nápad, takže už jako takhle samo o sobě se mi to zamlouvá. V druhé řadě chci zjistit, jestli a jak použitelný takový zneužívání technologie vůbec je. Protože to by v praxi skoro mohlo znamenat, že bychom nepotřebovali vyhazovat 10 000 za síťovou infrastrukturu po kabelu, ale mohli bychom mít všechno vzduchem, ne? Ne? No, ne. Na takový extrémní datový toky je kabel přece jenom spolehlivější, protože možnosti rušení okolníma síťovýma prvkama jak kdyby neexistuje. A těch důvodů tahat domácí síť kabelem je mnohem víc, nicméně to není dnešním tématem. Výhoda Wi-Fi 6 oproti předchozím řadám je hlavně v podpoře vyššího množství naráz připojených zařízení a k tomu se vázajícím funkcím. Což se záplavou hraček z chytrých domácností razantně zvyšuje počet připojení k jedné Wi-Fině. Takže třeba chytrý žárovky, pračky, sušičky, domácí asistenti a v neposlední řadě i telefony, televize nebo notebooky by na starších Wi-Fi 5 mohly mít potíže se stabilitou a rychlostí odbavení. Tady by to hrozit nemělo. Navíc nová Wi-Fi rozděluje tok dat, aby se efektivně předělovalo všechno a nemrhalo se propustností. Jasně, Wi-Fi 6 přináší rychlostní skok a taky výraznej. Ale z toho, co jsem pochopil, by se propustnost měla podepsat právě při větším množství naraz připojených zařízení. Tak do toho guláše přihodím ještě telefon, třeba druhý notebook, kde budu mít puštěnou další premiéru. A jestli tohle i nadále pojede naprosto v klidu, obávám se, že jako jednotlivec zkrátka nedokážu využít ten router natolik, abych pozoroval jakýkoliv zpomalování. Právě si přehrávám 4K Godzillu v HDR-ku na svém telefonu přes Wi-Fi, protože je to uložený na mi nasce. A jede to úplně plynule, když přeskočím někam dál? Nebo někam dál? A nebo ještě někam dál? Tak to je téměř instantní. A tohle to se děje nejenom za předpokladu, že prostě streamujeme to video, ale zároveň i v mezičase pouštím 300 MB do tohohle notebooku, do projektu v premiéře a do druhého notebooku, kde mám další projekt v premiéře. To znamená, že my reálně nemusíme dělat jenom jednu věc na té Wi-Fině. Nechá se namítat to, že hele, jo, pravda, možná to funguje, ale nemůže to být plynulý. Jo, jsou tady nějaký záseky a možná, že to není úplně 100% plynulý. A nemůžu říct, že bych doporučil 16 lidem stříhat přes Wi-Fi. Ale myslím si, že jenom jako demonstrace toho konceptu, že něco takového je vůbec, řekněme, v přijatelný, ačkoliv ne úplně vyžadovaný podobě vůbec možný, je z mýho úhlu pohledu fakt perfektní. Poslední věc je Wi-Fi Mesh. Asus to má na svých stránkách docela pěkně popsaný. AI Mesh propojuje několik kompatibilních routerů Asus a vytváří tak domácí Mesh Wi-Fi síť. Tato flexibilní a škálovatelná technologie umožňuje kombinovat různé routery kompatibilních s AI Mesh a kdykoliv přidávat nové pro zlepšení pokrytí. Všechna zařízení v AI Mesh síti disponují přístupem ke všem funkcím hlavního routeru, včetně herních funkcí, komerčního zabezpečení, AI Protection a dalších. Většina routerů Asus již podporuje AI Mesh řešení. Já nutně nechci testovat pokrytí, protože to prokazatelně funguje. Já chci testovat rychlosti. Čeho se v maximum můžu dočkat? Já jsem AI Mesh ještě nikdy nenastavoval, ale prý by to mělo být dostatečně jednoduchý, že to dokáže každý blbec. Takže to dneska zkusím já a uděláme to, jak kdyby, živě. AI Mesh se nám podařilo zprovoznit, konečně. Ne, že by to bylo nějak náročný na nastavování, ale spíš časově. Rychlost se dostáváme na nějakých 60 až 80% celkový rychlosti z původního routeru, což není vůbec špatný a ještě ke všemu, když přihlídneme na to, že pro střih potřebujeme něco mezi 300 až 500 megabity za vteřinu, my bychom mohli i z této prodloužené sítě nadále stříhat bez použití jakýhokoliv kabelu, což si z mýho úhlu pohledu říkám, že je vlastně docela dobrý. Ten druhý router, kterým jsme Mesh testovali, je podstatně levnější, ale vlastně bohatě dostačující na každodenní používání. AX55 je perfektní vstupní branou do Wi-Fi 6 a kdybych od Asusu nedostal testovanou AX86 Učko, tak bych s tou levnější alternativou skončil taky, protože za ty peníze a poskytované funkce podle mě zkrátka stojí.
A pokud by vás lákalo přejít na Wi-Fi 6 i u vás doma, neváhejte a zapojte se třeba do naší soutěže právě o AX55. Stačí, když se vyfotíte na Instagram s vaším současným routerem a označíte mě k tomu. Vyhodnocení proběhne na druhém kanále, kdy se na streamu podíváme na všechny příspěvky, takže nezapomeňte mít veřejný profil, jinak ty fotky neuvidím a vy se tak ze soutěže dobrovolně vyřazujete. Kompletní podmínky najdete dole na Discordu. Já bych závěrem chtěl Asusu poděkovat za všechno, co do dnešního videa poskytli, protože mám pocit, že už jsem toho od nich fakt víc použít nemohl. Všechny použitý věci najdete dole v popisku, jasně použitý, ale toho si moc nevšímejte. Kdybyste si je chtěli koupit, rozhodně můžete. Z mojí stránky pro dnešek všechno, pokud se vám video líbilo, já budu rád, když na něj zmáčknete palec, nebo se případně přihlásíte k odběru. Rozhodně se nemusíte bát a připojit se ke kanálu jako ty legendy, které teďka můžete vidět dole. Já vám děkuju moc za podporu a u dalšího se na vás budu zase těšit. Mějte se pěkně. Páčko.